Divadlo Drak připravilo pro děti a jejich prarodiče divadelní dílnu s názvem Babička, děda a já. Dílna byla součástí víkendových akcí s názvem Babičky, dědečci a nesplněná přání. Do projektu se zapojili nejen divadelníci, ale také žáci ZUŠ Střezina Hradec Králové a ZUŠ Třebechovice pod Orebem. My jsme se vlastně domluvili, že uděláme takový společný víkendový projekt, který spočívá v tom, že ve druhém patře v galerii je výstava prací dětí ze základní umělecké školy Střezina. Měli jsme tady v pátek scénické čtení nebo autorské čtení asi 50 různých povídek, které napsali děti ze Střeziny o různých babičkách, které mají různé sny, většinou naprosto bláznivé sny. Konkrétně v labirintu divadla Drak se do divadelní dílny zapojili prarodiče se svými vnoučaty. Povídalo se, malovalo, vyráběly se loutky a společně se vytvářelo divadelní loutkové představení ze vzpomínek, kdy prarodiče byli ve věku svých vnoučat. Je to úplně nový formát, nikdy jsme to nedělali, nikdy jsme se nepokusili oslovit takhle tuhle jakoby dvojí cílovou skupinu, takže sami si to neumíme úplně představit, uvidíme, jak to dopadne. A dopadlo to na výbornou. Všichni se výborně pobavili, prarodiče zavzpomínali a se svými vnoučaty strávili velmi příjemné odpoledne.